Dámy a pánové, dobrý den. Já vás vítám na našem uh, třetím podcastu Podnikej. Mé jméno je Petr Tuma, já dnes budu moderovat a mám tu uh, skvělou a báječnou Evu Pavlíkovou uh, z komunity Česko Digital. Tu tady vítám, tam mě dneska bude provázet a vás uh, celým tímto pořadem. Tak moc na... díky za pozvání. Jo, tak uh, já normálně nechám asi slovo teďka tobě, aby se představila a představila klidně Česko Digital. Tak moje jméno je Eva Pavlíková, vedu komunitu Česko Digital, jsme komunita expertních dobrovolníků a pomáháme ve svém volném čase neziskovým organizacím a státu, aby byly v digitalizaci a v technologiích lepší. Takže kdo bude chtít, tak se může k vám přihlásit a berete dobrovolníky. Bereme kohokoliv, den. kdo má chuť. Expertní dobrovolník je pro nás někdo, kdo místo natírání plotu radši přispěje tím, co umí dobře. To znamená, že velmi vítáme kohokoliv, kdo třeba pracuje ve firmě, kdo programuje, nebo kdo je marketer, nebo kdo je právník, ale vlastně chce taky trošku pomoct dobrý věci. Takže kdokoliv se k nám může zapojit, ta cesta je jednoduchá. www.česko.digital. Takže vlastně vy digitalizujete, transformujete podniky jakoby z jiné strany než klasicky zevnitř. Tím, že máte dobrovolníky, tak pomáháte asi i veřejné správě a dalším subjektům. My se Čechá. snažíme být takovou tou silou ze spoda a uh -huh. vlastně vytvořit tu kolektivní sílu, pomáhat ve, ve svém volném čase Takže k to dobrým věcem. Podhoubí IT v podstatě. Skoro. <laughs> já dneska ten rozhovor k tomu IT, já jsem si připravil pár dat z průzkumu, který dělala společnost McKenzie. Mám tady, že 64% vedoucích pracovníků ve firmách tvrdí, že jejich společnost potřebuje vybudovat nové digitální podniky. A tady mám další závěr. Až 70% iniciativ v oblasti obchodní a digitální transformace neuspěje a to zejména díky tomu, že mají špatný plánování, špatnou komunikační strategii, anebo ty vedoucí pracovníci a projektoví manažeři nezahrnují do té transformace digitální všechny týmy z toho podniku. Já jenom ještě uvedu, že ty transformace digitální, o kterých vlastně dneska bude řeč, tak mají více rovin. Máme vlastně transformaci procesů, obchodních modelů, organizační a Kulturní, to poslední. A zajímavé je, že ty mh, vlastně průzkumy ukázaly, že se často opomíjí ta čtvrtá, ta kulturní transformace, nebo kulturní digitální transformace. E, o, tě, o, o ní se nejméně mluví, při přitom může být vlastně nejdůležitější mm -hmm. v těch, v těch e, transformacích. A moje první otázka právě pro tebe je, co si ty e, konkrétně osobně představuješ pod tím pojmem digitální transformace a jaké jsou její největší výzvy. Tak za první díky, že jste to moc hezky schrnul, v podstatě si řekl všechno za mě. Tak můžeme ale... další otázce? Ne, dobře, tak Ale když takhle. zkuším to digitální transformace, tak já si vypůjčím um, něco, co jsem slyšela někde na konferenci od, myslím, že estonského ministra, který mluvil o tom, že digitální transformace je trochu digitální a hodně transformace. Mm -hmm. A když se bavíme o transformaci, tak transformace je změna. Aha. To znamená, že digitální transformace v každém podniku nebo každé společnosti, organizaci, veřejné zprávy je v podstatě změnový management, to znamená snaha dojít z bodu A do bodu B, ale zároveň natchnout všechny lidi, zaměstnance a své šéfy, i společnost případně okolo nás, aby tu cestu chtěli a projít s náma. To znamená, aby nedělali věci na papíře? Nebo jak jsou zvyklí, ale aby trošku víc spoléhali na tu počítačovou gramotnost jako takovou? Ano, záleží, co si po tu transformací představíš, protože m, existuje pojem něco jako elektronizace, mm -hmm. co můžeme vidět třeba ve veřejné zprávě, ale ve firmách, kdy um, se někdo rozhodne v té firmě, ha, my tady přijímáme papírové dokumenty a chtěli bychom, aby ty dokumenty byly elektronické. To mm -hmm. znamená, že tohle není transformace, to je spíš elektronizace toho, že se svými zákazníky nebo klienty mluvíš elektronickou cestu a místo mm -hmm. toho, Ti přinesli papír, tak ti vyplní na internetu, ale stejné stejné počty položek, políček informací. Ta digitální transformace je opravdu transformace, to znamená přerod mhm. té organizace nebo přístupu, jak přistupuji k tom, jak budu řídit svoji organizaci, firmu, anebo já budu přistupovat ke svým klientům. Mhm. Ta transformace znamená, že se rozhodnu o tom, že chci zjednodušit třeba nějaký proces, nebo nějaký proces nedělat. Dám příklad, um, jsem podnik, který se svými zákazníky mluví jenom fyzicky, chodí ke mně třeba na prodejnu a roz. Rozhodnu se, že chci zaujmout novou část zákazníku nebo chci zjednodušit ten přístup, to znamená, budu s ním mluvit online. A transformace znamená, že se podívám, jak tu cestu vytvořit úplně novou a rozhodnout se třeba o tom, že zruším ten fyzický obchod, protože mi ty zákazníci se mnou budou chtít mluvit elektronicky nebo online. A transformace znamená, jak tu změnu udělat. A není to jenom o technologii, kterou použiju, ale o tom i přístupu často lidí, kteří jsou v tom procesu zahrnutí. Takže dá, dá se říct, třeba, že ta koronavirová doba tomu třeba napomohla? Já myslím, že záleží hodně na tom typu toho podniku, protože když se zase budeme bavit o transformaci, tak záleží, jak ta firma vznikla. Jsou, jsou firmy, které jsou zaměřené třeba na technologie, kdy ty jejich procesy nebo výrobní firma je něco, kdy je. Ta firma postavená hodně na, na, na výrobě nějakého fyzického zařízení, to znamená, ten koronavir pro ně nebyl moc jiný, protože těžko své zaměstnance například pozbudíš tom, aby šli do výrobní haly pracovat online. To moc nejde. Jo, Ale myslím si, že jinak ta koronavirová doba určitě pomohla tomu se podívat na to, jestli opravdu všechny ty aktivity nebo procesy, které dělám fyzicky ve firmě, tak jestli je dokážu přenést do toho online prostoru, jestli hmm. vlastně dokážu některé ty procesy zjednodušit. A dám příklad, když se podíváme na úplně druhá věc komunikace, schůzky, týmy. Podívejme se na no, to, jak to probíhalo před um, koronavirem. Měli jsme vždycky potřebu se scházet v kancelářích, na schůzkách, povídat si o tématech a dnes vidíme, že i ta koronavirová doba uh, nás naučila to, že ne všichni se musíme scházet fyzicky, některé věci se dají vyřídit online a některé témata nepotřebují vůbec schůzky, protože si o tom můžeme napsat nebo můžeme si k tomu vměnit pár mailů. Takže myslím si, že určitě to ukázalo jinou cestu. To, co je ale důležité říct, jestli ta změna je opravdu skutečná a dlouhodobá, hmm. protože se může stát, že lidé řeknou, dobře, tak já to přetrpím a půjdu na tu schůzku online, ale už se těším, až se do toho prostoru a vrátím zpátky. Já budu trošku sobecký, protože když byl koronavirus nebo ta doba, tak jsme měli samozřejmě schůzky na týmsech, ty jsou i teďka, pokračuje to dál, ale někdy se těším na to, ty věci říct natvrdo naživo a někdy mám pocit, že na život toho člověk řekne trošku víc, nebo je naučený takhle. Je naučený toho říct víc na než na těch týmsech, kde vlastně nemá, nemusí mít třeba tu webkameru, jenom je v té diskuzi a tak. No. Takže já myslím, že tohle je jako velmi dobrá poznámka, protože ne všechno se do toho online prostoru dá přenést. Typicky firmy, které fungují hybridně nebo firmy, které fungují remote first. A my v komunitě Česko Digital taky fungujeme remote first, to znamená, u nás se dobrovolník může zapojit online. Tak to, co je nejlepší praxe, která se ukazuje, že um, toho člověka potřebuješ aspoň jednou, dvakrát potkat fyzicky, mm. protože když sedíš na té webkameře, tak máš uh, takovýhle obrázek a nepoznáš, jak ten člověk se chová, jak, jaký má fyzický projevy, jestli to tělo. Uh, co vlastně hmm. dělá. To znamená, že jo, kombinace to je, toho, že pravda. toho člověka potkáš a poznáš ho, vnímáš i jeho chemii, je nenahraditelná, ale některé ty jednodušší úkoly se dají odbavit. Ale zároveň ne. nutno říct, že, že co se třeba týká kreativity, nebo toho, že tvoříš nějaký velký témata na schůzce, tak to si myslím, že ještě jako vyšší disciplína v tom, že m, není moc nástrojů, který ti umějí umožnit i v tom online prostoru tvořit. Jo. Hmm. Takže si myslím, že o to opravdu potom záleží a je to prostě proces jako každý jiný v tom si říct, co od té zkusky budeme třeba například chtít hmm. a co na ní chceme tvořit. Je pravda, že některé IT firmy, to znám od svého kamaráda, tak trošku se navrátily do těch starých dob, že oni měli tým si celý rok a v podstatě teďka to skončila ta doba a uvolnilo se to, tak mají povinnost třeba jít jednou, jak říkáš ty, jednou, dvakrát za týden do práce fyzicky ač mají to jedno místo třeba pro šest lidí, to je jeden stůl, tak aby tam byli fyzicky prostě kvůli nějakým jiným věcem, co v té firmě potřebují. Já když se bavím o té digitalizaci, tak v podstatě myslíš si, že se dá změřit nějaká návratnost těch investic eh, na tu digitální transformaci pak v čase, eh, nebo, nebo je to jako tě, úplně těžký říct a odhadnout, eh, jaká ta návratnost je, když, ten, když ta firma chce přejít eh, na, ty digitální, na ty digitální věci? Tak já, já si myslím, že hm, obecně je důležitý, Vědět, proč tu digitální transformaci dělám a co od ní očekávám na konci. To znamená, že digitální transformace je jenom prostředek k nějakému cíli. Například rozhodnu se, že jsem majitel firmy nebo majitelka a chci třeba zvýšit výkon té firmy nebo chci uspořit náklady za fyzické prostory. Často je tam nějaký cíl, kterého chci dosáhnout a transformace mi v tom pomáhá. U toho je nutné vnímat zaprvé, že to je investice. To znamená, že něco zkouším, investuju a chci vědět proč. A za druhý, že i in ta investice je důležitá z pohledu toho času, kdy procházím tou proměnou jako organizace, tak jsme se o tom bavili, ten změnový management, ale zároveň investice je potom i část adaptační. Jo, dám konkrétní příklad, když se rozhodneš, že přejdeš třeba ze svojí firmou kompletně do online prostoru, tak nakoupíš technologie, vyzkoušíš si pár schůzek a máš pocit, že je hotovo. Jo, ale v podstatě ta adaptační fáze, to znamená to přizpůsobení lidí, ta změna myšlení, je často ještě věc, která trvá jednou tak dlouhou dobu. Jo, to znamená, mm -hmm. že pro mě návratnost, samozřejmě jako return of investment, je jasná metrika, ale důležité je vědět, že to je investice, u které hledám spíš ten přínos pro firmu jako celek, než se koukat jenom na ty čísla. Jo, takže těch parametrů může být prostě vícero, ale vlastně řekla si i tu čtvrtou částí transformace, to kulturní, ta je vlastně jedna z těch nejdůležitějších, aby to vlastně fungovalo, což je, což je, což je dobrý si uvědomit. A jak to vnímáš teďka, co se týká těch současných trendů, vidíš e, nějaký vývoj v těch digitálních podnicích nebo v těch podnicích jako takových v Čechách, nějaký posun po, tý, po tom koronaviru nebo vnímáš i třeba v Česko Digital, vnímáte tam jako, že ty podniky opravdu na tu digitální vlnu více nebo nic jiného nezbývá třeba? Tak já si myslím, že z pohledu trendů, uh, když jsem si připravoval na rozhovor, tak jsem si povídal s umělou inteligencí a když si kdokoliv... To to slovo, jsem se nemohl vzpomínat Přesně předtím, no. tak, kdy hmm. kdokoliv použije čet GTP, tak se může zeptat, jaké jsou ty trendy. No, a a tam... Mm, Protože tady to odpoví, vlastně, že jo? Přesně tak, tam ti odpoví Internet of Things a umělá inteligence a Bitcoin a cokoliv. Blockchain. Ale... Um, ta transformace nebo ta, ten trend v té společnosti bude jenom tak dobrý, pokud mi té firmě nebo organizaci přinese něco nového. A dám příklad, když budu majitel firmy, a řeknu si, já chci být hrozně super trendy firma a řeknu si, já tady chci nasadit tuhle umělou inteligenci, například ve firmě, ale nikdo té technologie nebude rozumět, mm -hmm. to znamená, žádný ten zaměstnanec nebude rozumět, k čemu to je, tak pravděpodobně se lžu. To znamená, že pro mě sledování trendů je spíš otázka i kulturní, to znamená zeptat se svých zaměstnanců, kde oni sledují tu inovace, protože často lidé tu drobnou malou inovaci jsou schopni vytipovat dobře sami. A zároveň ta malá, drobná inovace je daleko víc adaptibilnější, to znamená, je velká šance, že ta proměna se stane. A co se týká těch trendů, tak si myslím, že transformace digitální do online prostoru, to mně přijde, že jako věc, o která není diskuze, jestli se má stát, ale jak se konkrétně má stát v tom podniku. Potom je ten další trend, který bych tady asi zmínila, je vlastně, jestli já jako podnik jsem technologická firma od začátku nebo ne. Protože to digital first, to znamená, jsem organizace, která staví ty produkty digitálně rovnou a možná potom přizpůsobím té prostředí do analogového situace, tak už um, považu, po, požadují významnou změnu myšlení, jak tomu přistupovat. Takže mm -hmm. co se týká, kdybych odpověděla trendy, já myslím, že je důležité ten, ta situace té firmy, je důležité říct, v čem potřebu pomoct, mm -hmm. tak kde mám to největší selhání. A zároveň se zeptat svých lidí, kde vidí oni ty trendy, kde vidí to zjednodušení práce, ale i svých klientů. Zeptat mm -hmm. se, co by jim ulehčilo, nebo co by jim pomohlo, aby třeba naše produkty využívali lépe kvalitněji. Jako to se mi líbí, protože. Uh... Ten aspekt těch zaměstnanců vnitřních může být někdy i opomíjen. A právě když třeba člověk používá, já nevím, k nějakým třeba hraní her nějaký, nějaký zaměstnanec, nějakou aplikaci, tak ta aplikace může být přenosná právě i pro tu firmu a může zlepšit ty procesy. Že jo? Ale uh, určitě je tohle dobrý do a právě to jsou, by, to jsou kulturní kulturní transformací, kdy člověk musí změnit to myšlení i v té firmě v rámci toho, toho jedince. Já se chci jenom zeptat, myslíš si, že nějaký rozdíl v té digitální transformaci třeba Česká republika versus Německo, Rakousko nebo Amerika? Teďka zkouším takhle celý svět. Mm, já, já si myslím, že vždycky se vyplatí se koukat na tu inspiraci do zahraničí, ale většinou se ukazuje, že ta situace nebo ta kulturní odlišnost ovlivňuje, jak to probíhá. Když se podívám třeba k nám do České republiky, tak uh, myslím si, že my víme, uh, co se týká třeba digitální transformace veřejné zprávy, tak víme, že chceme být jako Estonsko nebo jako hmm. Dánsko. Ale na druhou stranu ta naše uh, kultura je trošku jiná, uh, respektive ta situace je trošku jiná v tom, že um, Využívání technologií je otázka vztahu lidí k technologiím. Jak lidé vlastně vůbec vnímají technologie, jestli těm lidem mm, technologiím důvěřují, anebo když by se, se zeptala svoji babičky, nebo když by se, se zeptala i někoho mm -hmm. na ulici, tak řekne: Technologie to je drahý, to je složitý, já tomu nerozumím a asi mi to krade data. Jo. Tak babice je to 85 a má notebooky, takže pozor. Jo. Ne, asi, Já ale myslím, je že ono je pravda, ale takových je spousta, chápu, chápu. ale vlastně jako většinou i ta tvoje babička často to možná hmm. vidí u někoho vedle sebe, anebo má tu odvahu se učit nové věci. To ale má, v té naší jako běžný české hmm. společnosti je, je důležitý se koukat, jaký je ten vztah těm k těm technologiím je. A zároveň ta transformace, um, když bychom se podívali na tu veřejnou zprávu, tak tu hodně ovlivňuje, jakou ty máš vlastně důvěru. Ten v tu organizaci, ať je to veřejná zpráva nebo v tu firmu. Jo, to znamená, hmm. že si myslím, že uh, inspirace v zahraničí určitě ano a určitě každý ten stát má trošku jinou situaci, ale u nás v Čechách si to myslím, že se to hodně pojí k tomu porozumění technologiím a důvěře v tu instituci nebo organizaci, která tu technologii využívá. To znamená, že jakoby, to chápu, tak dá se říct, ne vždycky, ale že ta mladší generace do který se snad taky počítáme. takže těm technologiím jakoby důvěřuje, že ví, jak jsou postavený a dneska, když se člověk ukne okolo sebe, tak každý má mobil, když, jedu, když jedu ve vlaku, tak každý je na nějaký aplikaci nebo něco, buď se učí angličtinu, nebo si čte zprávy a tak dále. Takže vlastně ta důvěra tam je v, Čech, v Čechách. A vím, že u nás v Čechách skoro každý má internet, aspoň tak já to cítím. A to je taky vlastně důležitý pro tu digitální transformaci, že nejsme jako jiné státy, Nevím, který třeba teďka zrovna nechci jmenovat, abych z někoho neurazil, ale každopádně, každopádně, když už víme, že všichni mají dneska internet, všichni mají dneska digitální televizi, když to řeknu takhle jednoduše, tak ty, i ty média vlastně asi ovlivňují to chování těch lidí, to znamená, že k těm změnám máme blíž. A já mám vlastně další otázku, která s tím také souvisí. S tím chováním a hodně politiků na ní třeba naráží. A to je, jestli si myslíš, že automatizace procesů podnikových může nahrazovat lidskou práci a že se nemáme bát zvýšení nezaměstnanosti a podobně. No, já bych ještě trošku na to navázala k tomu předchozímu, co jsi říkal. Ono to mm -hmm. vypadá, že sice důvěru v technologii máme, ale um, co se týká využívání technologií, my se potřebujeme koukat do budoucnosti. A to, že dobře ovládám mobil. Mě ještě nepředurčuje k tomu, mm -hmm. že umím dobře využívat technologie. A to, o čem se tady bavíme, je nějaká digitální kompetence, která například měří index desi, ve kterém jsme na zhruba 20. nebo 22. místě, ale co se týká těch digitálních dovedností a schopností, jsme v rámci evropského průměru. A, a to, že někdo umí používat mobil, neznamená, že bude stejně dobře používat například nástroje k online komunikaci. Jo? Oni jsou to vlastně často dvě různé věci. A co se týká toho nahrazování těch strojů, tak já myslím, že mm, já nemám moc ráda obecně slovo digitalizace. Digitální transformace už to vysvětluje líp, ale mm, digitalizace nebo technologie by mělo být hlavně zjednodušení a automatizace. Hmm. To znamená zjednodušení práce, kterou nechtějí dělat lidé, a nebo ne, nechtějí, ale my nechceme, aby dělali opičí práci. Uh -huh. Protože si myslím, že každý ve své práci chce být užitečný. A užitečným se určitě nebudu cítit ve chvíli, kdy budu dělat nesmyslné úkony. To znamená, že za mě důležité je vědět, že technologie má zjednodušit a ulehčit práci tak, aby ti zaměstnanci, kteří tu práci mohli dělat, potom dostali prostor pro nějakou rekvalifikaci nebo vlastně zvýšení té dovednosti. To znamená, že já myslím, že transformace jako taková je hlavně příležitost, jak si ušetřit práci a zároveň ty zaměstnance jim poskytnout prostor, aby byli měli lepší dovednosti a zároveň mohli třeba se svými klienty nebo zákazníky jim věnovat více péče. To znamená, je to kombinace zjednodušení práce, co můžeme automatizujeme, a my se uh, věnujeme tomu, co je náročnější. To znamená, to je komunikace člověk s člověkem. Což je asi lepší, než jak říkáš, když je nějaká možnost ulehčit lidem práci, uh, aby se člověk prostě rekvalifikoval na něco jiného, aby byl využitelný a aby měl tu přidanou hodnotu pro tu firmu. Když má ten člověk tu přidanou hodnotu, tak vlastně je to všechno v pořádku, de facto. Samozřejmě, když se podíváme do těch výzkumů, které se koukají na rekvalifikaci, hmm. na budoucnost práce, tak se ukazuje, že až 300 tisíc pozic vlastně díky technologiím umělé inteligenci zanikne. Důležité ale rozumět tomu, že uh, Hmm, myslím si, že ta užitečnost těch lidí uh, je věc, na která se dá velmi dobře stavit, uh, protože si myslím, že ta rekvalifikace uh, může lidem pomoct dělat novou práci a dělat zajímavější, než dělali doteď. A to, co nám trošku tomu brání, té rekvalifikace nebo té transformace těch pracovních pozic, je relativně nízká ochota Čechů se vzdělávat ve svém celoživotním vzdělávání. Vyšly teď některé průzkumy, určitě jsou k dohledání mm -hmm. v tom, že vlastně lidé my ve společnosti spoleháme na to, že dostaneme nějaké školské vzdělání, ale v podstatě už nejsme moc zvyklí v tom průběhu toho svého života se samostatně vzdělávat. A tohle si myslím, že bude ve skutečnosti ta větší výzva do budoucnosti, jak vlastně podpořit tu vnitřní motivaci se celoživotně vzdělávat a zajímat se o nové trendy. Protože technologie a výhled do budoucnosti není nic jiného než adaptace, než změna, než neustále přizpůsobení na to, co ta budoucnost přinese a jak se na ní může připravit. Já se trošku bojím, že poslední dobou je těch informací okolo nás lidí tolik, že už se v tom začínám ztrácet. Jo? Nevím, jestli to je tím věkem, nebo, nebo jestli to je opravdu situací, ale je pravda, že asi v dnešní době každý podnik, který digitalizuje nebo transformuje uh, ty své procesy právě na tu digitální éru, tak asi přežije a ten, kdo to nedělá, tak asi bude mít problém. Nebo myslíš, že ne? Tak já Nebude myslím, o obory. Já myslím si, že hodně záleží na oborech a myslím si, že hodně taky záleží na tom, že ne, za každou cenu má všechny uh, typy uh, firm smysl udržovat. A na druhou stranu myslím, že když se podíváme na některé obory, například zemědělství, tak to je jako příležitost v tom, kdy hledáme ty nové příležitosti. Jo? Takže mně přijde, že to je jako přirozený proces, že určitě člověk se má snažit o tu digitální transformaci, protože má se snažit přizpůsobit do té budoucnosti, ale nejsou obory, ve kterém se to dá uplatnit plošně. Takhle to je. Já každopádně ti moc děkuji za dnešní návštěvu, doufám, že bude někdy v blízké budoucnosti další. Chtěl bych ještě divákům představit, že podporu IT je možné najít u nás ve specifickém cíli 1.2, kde budou přímo výzvy zaměřené na digitalizaci, to znamená na... Technologie 4.0, digitální podnik na uh, IT centra a bude tam podpora jak dotační formou nebo formou finančních nástrojů. Uh, IT věci budeme podporovat nejenom v tom specifickém cíli 1.2, v té digitalizaci, ale máme tam i specifický cíl na uh, vysokorychlostní internet a nebo na vývoj softwaru a tak v oblasti výzkumu, vývoje a inovací. Takže možnosti u nás v operačním programu tam bude hodně. A ještě jednou děkuji Evě a doufám, že se vám dnešní podcast líbil. Moc děkuji za pozorování. Díky moc. Ahoj. Ahoj.